V široce roztrženou měl jsem kalhotu, paleček zasněný. Já louskal jsem si v běhu rýmy. Ve velkém voze byl jsem na noclehu. Mé hvězdy šustily tam v sladkém šumotu. slyšíte to? Co prosím? Ten hlas, jak vás doslova pohladí po duši. Uklidňující a vzrušující zároveň. Jo, jo, jen nevím, jestli je to naučené nebo přirozené. Totiž, jestli se to dá naučit, že bych bral hodiny. Já jsem přesvědčena, že tohle musí mít člověk v sobě. Prostě charisma. Myslím, že máte pravdu jen do jisté míry. Asi tam nějaký zárodek musí být, ale musí to přece jen nějakou dobu zrát. Když totiž listujeme vzpomínkami pamětníků, Jiří Adamíra jako dorostenec nebyl zrovna lvem salonu. To přišlo až později. Ale pak to stálo za to. On to osud nakonec vždycky správně nasměruje, když je tam, jak říkáte, zárodek. Možná, že to dostal do vínku i svým datem narození. Víte, že se narodil 2. dubna, tedy ve znamení Berana? Stejně jako třeba velký svůdce Giacomo Casanova. Ano. A i když z jeho dětství a mládí toho příliš nevíme, už tehdy byla patrná jeho vzdorovitá beranipová. Do obecné školy jsem začal chodit v roce 1932 a vzpomínám na jednu situaci, která se mi vrila do paměti. Jako obyčejně se kluci rvali a já zcela výjimečně nebyl mezi nimi. Když přišel učitel, aniž by se ptal, popadl mě a postavil na hanbu. Stál jsem tam pod obrázkem osla. Díval jsem se na něj a říkal jsem si: Být oslem, když si to zasloužím, to ano. Ale dělat osla někomu jinému, už nikdy víc. Ta vzdorovitost a tvrdohlavost ho ostatně doprovázela celé mládí. Až to bylo chvílemi nebezpečné. Na gymnáziu, to už bylo za války, se na protest odmítl učit Němčinu. A tak byl vyloučen. Dostudoval nakonec na průmyslovce, kde nad ním přimhouřili oči a dovolili mu udělat maturitu, když slíbil, že se elektrotechnikou nebude nikdy zabývat. Ale on byl v té době dokonce hrdinou. Za okupace, když si pro spolužáka přišlo gestapo a vyvedli ho na chodbu, Jiří Ducha přítomně vytáhl z jeho tašky kompromitující materiály a odhodil je jinam, takže u kluka nic nenašli a propustili ho. O tom ale Adamíra nerad mluvil. Stejně jako odrsných zážitcích z konce války, kdy jako osmnáctiletý na podzim 1944 zažil bombardování Hanoveru a společně s dalšími totálně nasazenými se zachránili skokem přes zeď. V tom mu jistě pomohlo, že měl skvělou fyzickou kondici. Máte pravdu. Byl nadějný sportovec. V dětství vyzkoušel nejrůznější disciplíny. Hokej, který dělal dokonce závodně, fotbal, skok vysoký a běh. Ale nic ho nebavilo tolik, aby se tomu chtěl věnovat naplno. A to bylo dobře, aspoň pro nás, obdivovatelky charismatických herců. Celý život si zachoval štíhlou postavu a dobrou tělesnou kondici, ale dokázal k tomu přidat. Ještě něco navíc. Ale o tom, jak se Jiří Adamíra dostal úplně náhodou k divadlu, si budeme povídat až příště. Říkali jsme, že se Jiří Adamíra narodil 2. dubna. Ale neřekli jsme, že to bylo v roce 1926 a že se narodil v Dobrovicích, odkud pocházela maminka. Ale jinak žili v Praze, v Vršovicích. Za tři roky k Jiřímu přibyla sestra Milada. Otec Vladimír byl matematik, maminka Marie v domácnosti. Kde se tedy vzal u Jiřího umělecký talent? Na to vám odpovím. Táta byl sice matematik, ale srdcem zhrzený malíř. A víte, že sám Jiří také maloval? Ale podobně jako sport ho to nezaujalo natolik, aby se chtěl malování věnovat jako profesi. Nicméně, celý život byl milovníkem výtvarného umění. Měl pěknou sbírku originálů a miloval i hudbu. V době nedostatkového zboží díky jedné fanince, která pracovala v hudebninách, měl pravidelný přísun všeho, co vyšlo. Měl rád barokní hudbu, ale také jazz. Ale konečně bychom měli říct, jakou náhodou se dostal k divadlu. Tady to v jednom intervju prozradil. Patřím k těm, jimž náhoda nahrála. S přítelem jsem se pokoušel hrát divadlo, já byl v tom pasivnější. Jednoho dne mi přítel oznámil, že nás přihlásil na zkoušku do divadla. S chodou okolností mě vzali. Jeho ne. Stal se obchodníkem. Vzpomínám na tvůrce svého osudu s povděkem a často mě napadá, je-li šťastný. To první divadlo, kam přišel, bylo amatérské. Divadlo mladých pionýrů na senovážném náměstí. Připomeňme, že se psal rok 1946, že ta první hra se jmenovala Malý partizán. Jiří si zahrál německého vojáka a jedinou replikou byl výkřik MAUL HALTEN, jako by tahle role předurčila celou řadu gestapáků, které si později zahrál nejen na jevišti, ale i ve filmu. Takový vstup do divadelního světa se může zdát z dnešního pohledu kuriózní. <laughs> ale pro Jiřího Adamíru to byl krok doslova osudový. Nejen, že se v tomto souboru setkal s někdejším předním hercem Burjanova meziválečného D-34 Václavem Vaňátkem, ale také se svými pozdějšími souputníky, režiséry Jiřím Dalíkem a Zdeňkem Míkou a herci Oto Šimánkem a Jiřím Holím. Divadlo ho prý tehdy zaujalo natolik, že se přihlásil na divadelní teorii na filozofické fakultě, kde v té době učil například Jindřich Honzo. No ale dlouho tam nevydržel. Zjistil, že vysoká škola a profesionální herectví nejdou z časových důvodů dohromady. Rozhodl se pro herectví, což je určitě dobře, ale celý život se nezbavil pocitu, že mu chybí systematické teoretické vzdělání a snažil se to dohánět samostudiem. V zápětí po tomto rozhodnutí získal v sezóně 1946 až 1947 první regulérní divadelní angažmá v divadle pracujících ve Zlíně. A víte, kdo ho tam pozval? Kolega z divadla pionýrů Zdeněk Míka, režisér a budoucí ředitel z línské scény. Do Zlína se Jiří Adamíra vypravil společně s kamarády, Šimánkem a Holím. A právě tahle trojka se stala v historii zlínského a zanedlouho gotwaldovského divadla legendární. kde jsme to minule Jiřího a Damíru opustili? No přece na cestě do Zlína. A? Ah. Právě jsem se vydal Jiří společně se svými kamarády Otou Šimánkem a Jiřím Holím. A kdo myslíte, že je sem pozval? Režisér, se kterým se seznámili na amatérské scéně divadla pionírů Zdeněk Míka. Do divadla jsem nastoupil na hod boží a na Silvestra byla premiéra. Vzpomínal Adamíra na své profesionální začátky. No, páni, to se s tím moc nepárali. Však z toho debitu měl také Jiří docela vítr. Tou první rolí byl Kašpar Brčál v Šamberkově frašce Každý má dvě úlohy. Stál jsem na Forbíně a odříkával roli. V očích starších kolegů jsem viděl otázku. Jak pak se z toho dostaneš, kamaráde? No, dostal jsem se z toho. nejen, že se z toho dostal, ale zanedlouho už se na něj začalo chodit. Jedna role za druhou. Hrabě v Lazebníku Sevilském, radní v Potopě světa, Valerius v Lakomci. Jen v roce 1947 jich bylo dvanáct. No teda... Tahle mladá garda to tenkrát ve Zlíně, respektive Gotvaldově, pěkně rozjela. V obnoveném kině začal hrát z Brusu nový soubor. Míka, kromě tří jmenovaných kamarádů, přizval spoustu dalších mladých. Věra Kubánková, Jaroslav Moučka, Ilja Prachař, Vítězslav Vejraška, Josef Langmiller, Ljuba Benešová. Takoví hmm, takový pováleční nadšenci. Nadšení a navíc uvědomělí. Vesměs členové KSČ. No jo, ale tenkrát komunistická strana ještě nebyla strašákem. Naopak, ti všichni, kdo prošli hrůzami války, do ní vkládali naděje na šťastnou budoucnost. Tehdy ještě nikdo netušil, co bude po únoru 1948. Zůstaňme ještě ve Zlíně. I když herci tehdy ještě kromě hraní chodili na směny pomáhat do továrny, později nejvíce vzpomínali na veselý život komedianský. Všichni totiž byli ubytováni v jednom podlaží z línského společenského domu a tomu se přezdívalo etáž hrůzy. <laughs> a tak se tu nejen dělalo divadlo, ale zpívalo se, muzicírovalo a samozřejmě i popíjelo. A Jiří, před pár lety ještě nesmělý mladíček, získával stále více sebejistoty. Znáte třeba tu historku, jak se doslechl, že za války se někdo zachránil tak, že vylezl v osmém patře na Římsu a zavřel okno? Ne. Samozřejmě, že to hned musel vyzkoušet. Vysel venku na Římse, <hým> dívky pochopitelně omdlévaly. Vybudoval si tak pověst frajera a chlapáka. A k té jistě přispělo i to, že hodně hrál role záporáků. Třeba v pamfletu na Baťovu továrnu Botostroj hrál slabocha betonáře Andrese. V Cachově DS70 nevýjíždí zase kolaborantského inženýra. A ve hře Ilji Prachaře úderka čtvrté ulice mladíka recesistu, kterého bylo třeba napravit. Záporáci ženy nějak podvědomě lákají. Takže kolem Jiřího bylo ženských stále spousta nakonec se ve Zlíně poprvé oženil. Krásná slečna Marie Černocká z rodiny živnostníka byla sice zasnoubena s dobrou partí, ale jako věrná faninka divadla upoutala Jiřího pozornost, takže ji v podstatě unesl. Zkrátka romantika. Yeah. <laughs> eh. Možná to pro Marie byl tak trochu únik z reality. Rodiče totiž skončili v kriminále, matka v roce 1950 zemřela a otec strávil 50. léta v lágru. Marie tehdy žila s Jiřím ve společenském domě. Vzali se, ale mladá paní zůstala sama. V srpnu 1951 se narodila dcera Kateřina, zatímco Jiří absolvoval dvouletou základní službu v armádním uměleckém souboru Vítane Jedlého. I když se zdálo, že jeho příjemný hlas bude krásně znít i při zpěvu, ten Adamírovi moc nešel. O to lépe mu šlo herectví. Takže hned po vojně se vydal do nového angažmá, do státního divadla Ostrava, kam ho pozval další přítel z amatérských počátků, režisér Jiří Dalík. Manželka ovšem zůstala ve zlíně a jak se kulantně říká v biografické knížce, jejich manželství se začalo drolit. Čela nám teď zdobí vítězné věnce. Z zbraně je trofej na zdi, z drsných alarmů pečírky s tancem a v pochodu stih v něžný rytmus. Válečníkovi vymizel z tváře hněv a místo, aby na obrněném koni výjížděl strašnému nepříteli nahnat strach, čile se vrtí v dámském pokojíčku, kde na nadráží choutky. Richard třetí parádní role Jiřího Adamíry vlastně role na rozloučenou s Ostravou poté už vedla cesta do Prahy Ano ale to už jsme předběhli o hodně let dopředu Minule jsme skončili u roku 1952, kdy Adamíra absolvoval dvouletou vojenskou službu, nastoupil do angažmá v Ostravě a taky získal první role ve filmu Ano a jistě nepřekvapí, že v rozjásaných filmech té doby to byly role záporáků. Ať už to byl samolibý letec ve sportovní komedii Vítězná křídla, kvůli které si udělal pilotní zkoušky na větroně, nebo reakcionář, který přes Berlín prchá na západ. V hudební komedii Zítra se bude tančit všude z roku 1952. Ve skutečnosti byl Adamíra povolán, aby moderoval československý program na Berlínském festivalu studentstva, čehož se zhostil svědomitě. A jestliže ho už v Gottwaldově provázela pověst lamače ženských srdcí, Ostrava to ještě potvrdila. Nejenže se mu podařilo přebrat manželku kolegovi Langmillerovi, ale oblíbená trojice Adamíra Holí Šimánek byla proslavená tím, že se pánové vzájemně trumfovali a doslova závodili v okouzlování zdejších žen na scéně i mimo ní. pro ostravské angažmá, kde Adamíra vydržel deset let, bylo důležité nejen množství rolí, které jej proslavili, i mimo region, ale určitě i to, že se tady podruhé oženil. S Ljubou Benešovou, kterou, jak jste říkal, přebral kolegovi. Svatbu jim prý doslova nařídila babička, když byla Ljuba v jiném stavu. V listopadu 1960 se narodil syn Marek. Jiří Adamíra, tak jak ho vnímali souputníci, měl opravdu silné charisma. A bodoval i tím, jak se od ostatních odlišoval. Třeba režisér Jan Kačer ho přirovnával k elegantnímu kočárovému koni v prostředí JZD. Prvoplánové úderníky tedy moc hrát nemohl, takže na něj zbývali oni záporáci anebo náročnější psychologicky laděné role v klasickém repertoáru. Třeba Václav IV. stylova Jana Husa, Figaro ve Figarově svatbě, romantický sirano z Beržeraku, saloní elegán Lord Goring v Ideálním manželovi. A nejvíce okouzloval v rolích Shakespeareovských. Třeba premiéra Hamleta v Horanského režii. Byla prý tak oslňující. O tom se v Ostravě mluvilo dlouho. Když Adamíra po té skvělé premiéře procházel z divadla Jiřího Mirona k baru Fénix, byla cesta lemována skandujícím a tleskajícím špalírem diváků. Jako na Broadway. O takových ovacích se jistě nezdálo ani pražským hercům. A Jiří Adamíra si dokázal svých úspěchů užívat. Když necháme stranou drby a soustředíme se jen na herectví, tak mi dovolte citovat. Každý den kláda. Pro mladého herce nemohla být lepší škola techniky a řemesla. Hrál jsem tam v jednom týdnu Hamleta, Richarda III., Plukovníka v Leonovově Zlatém kočáru, v optimistické tragédii, v Šamberkově komedii jedenácté přikázání. Sešlo se tolik hlavních rolí vedle sebe, že by se mi to v Praze nikdy nestalo. Za tu zkušenost a příležitost jsem nesmírně vděčný. Je, a tohle vyznání herecké práci se mi taky moc líbí. Přečtěte to. Ke svým rolím přistupuji někdy rychlým krokem, někdy po špičkách. Tak nebo onak práce nebývá vždy lehká. Nároky na myšlenkovou úroveň stále stoupají. Logicky. Rozvíjí se celá společnost, není nutné jen hrát, ale také říct svůj názor divákům v ledišti. To znamená, že musíme mít jasný názor a s tím souvisí vyhraněný občanský postoj každého umělce k naší společnosti.